Ahoj, dnes si ukážeme jednu hodně užitečnou funkci na Absolutu, tím je přidávání karet z checklistu. V menu najdeme na checklist. Tady vlastně můžeme vybrat sérii, tak já vyberu jednu, co vím, že je tam hodně záznamů. Konkrétně jsou to Pacific Omega 2000. Že tady mám komplet base set skoro, včetně subsetu Rockies a Rocky. A pod tím by měly být inzerty, jersey, paralelky. Jo, těch záznamů je tam pár a vlastně se vytvářejí na základě toho, co se do Absolutu přidá. Tak to jsou karty, co zatím byly přidány. Jo, vlastně ty bloky se vytváří na základě názvu. Takže postupně ty checklisty se budou plnit, buď je budeme plnit my, nebo se naplní automaticky tím, jak budete přidávat karty. A co s tím vlastně můžu dělat? Jak já třeba z toho basetu vyberu si tady pár karet. Matt Cullen, Dominik Hašek, Arthur z Irbe, Petr Forsberg a na konci toho bloku vždycky mám tady kombo. Přidat do rozpracovaných karet, dám OK. Přejdu na přidávání karet. A vidíte, že tady v pravé části mám vlastně ty karty už předchystané. Akorát jediný, co mi chybí, tak je obrázek, ale nemusím ho přidávat. Jo, jak víte, je nepovinný, můžu přidat. Umístění karty je primárně nezařazené, ale můžeme to změnit. A nabídku třeba uložím a mám ho to, můžu přijít na další kartu, zase nahraju, zase uložím. A mám ho to, úplně se vlastně vyhneme tady tomu vyplňování těch povinných údajů, co to je údajů, co to je za hráče, v jakém hraje týmu, jaká je to série, číslo a podobně, všechno už je předchystané. Jo, u složitějších karet budou i typy, jo, je všechno takhle hotové. A tím, jak se budou ty checklisty plnit, tak by to mělo být nejčastější způsob přidávání nových karet. A co si myslím, že je super, si vemte, že třeba rozděláte box tady těch Pacific Omega, jo, zajdete do checklistu, zaškrtáte karty, co jste tam měli, a dáte přidat a máte hotové, nahrajete obrázky. Jo? Takže to je všecko. Díky a mějte se. Ahoj.